vždycky předprodej svoji nabídku předtím, než ji vytvoříš. Tohle je strašně důležitý, je to jedna z nejdůležitějších lekcí, kterou já osobně jsem se naučil, protože jsem viděl spoustu lidí, kteří chtěli založit biznis, například e-shop. Vymysleli si nějaký produkt, mysleli si, že to je nejlepší nápad na světě, to si myslí každý, když začíná biznis. Teď do toho zainvestovali několik měsíců, ne-li roků. Zainvestovali do toho 100 000 korun, do toho, aby nechali od nějakého dodavatele, výrobce vytvořit ten produkt. A po těch x měsících a po 100 000 investovaných do toho produktu konečně měli e-shop, měli všechno připravené, spustili a nedokázali to prodat. Nikdo ten produkt nechtěl. Takže najednou oni ztratili kus života a dost peněz kvůli tomu, aby vytvořili produkt, který nikdo nechce. To samé, co se stalo mně, spoustakrát vytvořil jsem online kurz, strávil jsem na tom online kurzu taky x měsíců, spoustu hodin. Najednou jsem spustil ten online kurz a zjistil jsem, že to nedokážu prodat, že to nikdo nechce.